Tak ahoj všichni, vítejte, já nevím, jestli jsem zaostřená, vítejte u novýho vlogu. My jsme dneska v Šantovce, protože jdu hledat nějaký zimní bundy. Já vám sem hodím prostřih z Meatfly. To jsem teda točila na výšku na Instagram. Teďka jdeme do Sinceje, tak uvidíme. Mají tady většinou jako dost tenký bundy, jednu jsem tady našla, ale já jsem chtěla něco, co prostě v čem bude vidět jako dámská postava, který budou nějaký, já nevím, někde bude nějaký pásek nebo něco a tady nic není, no, takže jdeme dál a všechno je tady jinak strašně tenoučkatý, nevím, no, tak pokračujeme. Tak, jako další jdeme do H&M-ka. Jako to je ten střih, co jsem chtěla, ale jsem chtěla, aby tam byl nějaký jako pásek, abych měla v tom nějakou jako postavu, víš, protože říkám, jestli v tady tom si myslím, že bych vypadala k Michelin. Jako. No ale v tom... Že tenký nohy a vršek prostě velký. No ale to Manfly právě to bylo uši. No však bylo, no, ale zase v tom Meatfly to ale zase měli prostě sportovní, víš. Já jsem chtěla něco, že k tady tomu by nevadili ani tenisky, ani podplatky. Ale co se mě teda líbí, jsou tady tyhle šaty, protože jsem přemýšlela si něco takového taky nevzít, protože letos půjdu na pár vánočních večírků, takže... Hele, nevypadají úplně špatně, ale nevím, co to břicho přesto si by nešlo vidět. To si myslím, že už od pohledu vypadá líp. Teda nechtěla jsem úplně jako černou, ale myslím si, že by nemusela být úplně nejhorší, tak to jdem zkusit. No XS-ko zase nemám, že jo, ale S-ko nemají, takže máme smůlu. No tak koukejte, hele, našli jsme S-ko, ale co je tohle? Já vypadám jak ta, jak dřív byly taky ty hraběnky, jak tady měli takový ty nadutý kostice pod tím, co to je. A to je S-ko, chápete to? Ty vole. No tak nic. Hele, tak, no, nevím, vypadá to hrozně, tohle nechci. Ty vole, jako, nevím, to je takový problém udělat normální bundu. Mně přijde, že ve všem vypadám jak v pytli. Všechno je to neforemný, oversize. Nevím, tak jdem dál. Tak nic, jdeme ještě do Mohita, ale už začínám být jako mírně frustrovaná, takže doufám, že něco najdeme. No, já nevím, jo? Jako není špatná, jsme v Mohitu, ale tohle prosím vás velikost 34, ta nejmenší, co tam měli. A já bych stejně, jako když odemknu ten pásek, jo? Tak ona mě volné, bych tam dala dvě ruce mezi to a já nevím, co je to za... Realčička. Dělat všechno oversize, ve všem vypadáš jak Michelin. Nevím, jako kvalitou se mi to líbí, je to takový divně pogumovaný, ale prostě podívej na to. Já si v tom přijdu strašně jako asexuálně a já zkusím ještě jednou zavázat ten pásek. Já nevím, jako asi půjde, no, jenom jsem taková jakože na to, že už pod tím mám mikinu, já jsem si schválně dneska vzala tlustou mikinu. Tak mě prostě pořád přijde strašně velká, že mě jako strašně zvětšuje, úplně mě to přijde strašně směšný, že tady jsem tak velká a potom trčí takové nožky, já nevím. No, tak na zlepšení nálady jsme si vběhli do Tigeru a já přemýšlím, že rovnou vezmu nějaký vánoční papír. Ten je krásný. A ať si trošku zlepšíme náladu, protože já jsem z těch bund úplně strašně jako... vyčerpaná, spíš jako taková demotivovaná, že se mě líp kupovali věci, když jsem byla větší, než když jsem zhubla, jako. No, hele, vzala jsem papír. Vánoční už. To je něco pro tebe. Jo. Se podívat na to, protože dneska už asi nestíháme ten action, že měla nějakou bundu, nebo že bych jí vzala nějakou hračku, ježíš, perníček. Já už jsem mi teda teďka objednávala hračky na Vánoce, ale hledala jsem pro ně nějakou bundu, protože byla nachlazená. Tak jsme samozřejmě nemohli vynechat chuť pod zimu ve Starbucksu. Seklo se mi to, takže nevím. Každopádně jsem chtěla vyzkoušet pumpkin spice, protože už jsem to dlouho neměla. Paní Kolumbová zkusila pumpkin spice iced latte. Hele, nechutná to stejně, ale ty jsi tam dával ještě tu skořici, ne? Nebo něco nahoru. Ne, čokoládu. Nebo čokoládu. Ale jsem tam nejde cítět. No, takže ty teply jsou rozhodně lepší. Tak, další zastávka Krop. Tak to jdeme zkusit s
snad to bude úspěch, protože se mě nechce věřit, že bych měla velikost XS. Mají tady takový, nevypadají špatně, ale bez pásku, takže mě jasný, že to zase bude všechno takový jako jak pytel. Tak, jdeme. Předposlední zastávka. Tady jsou zase samý jako krop bundy. Má taky kožišky. No, tady jsem něco našla, co nevypadá úplně špatně, ale zase to není sepnutý. Každopádně to zkusím, jestli najdeme velikost. No, tak jsem našla nějakou velikosti 34, ale opět. Mně to prostě přijde strašně neforemný a je to, podívejte se, kolik tady mám ještě volného místa, i když je to blbý XS-ko, to mně prostě přijde a mám pod tím i mikinu. Nevím. Možná jsem moc náročná na bundy, prostě jsem jenom chtěla, abych to měla jako normálně vytvarovanou postavu a nevypadala jak Michelina. Očividně je to jako nesplnitelný. Tak, tady mají trošku větší výběr, ale všechny bez pásku. Tady nějaká s páskem, ale je kratoučka. Reserved ten sabotuju automaticky, protože minule jsem to zkoušela a ne, to jsem byla jak v pytli od brambor, takže poslední zkouška house. Tak, jsem se teda ještě vrátila do Mohita a našla jsem ho tady v černé, takže ho jdu zkusit ještě v černé, uvidíme. Tak, teď jsem to ještě zkusila v černé a podle mě je to lepší. Tak, jdu na něj. Tak, ještě jsem tady našla velikost 32. V rukávech je taky dobrý a ten bych řekla, že sedí o trošku líp. Tak co myslíte? 32 nebo 34? Myslím si, že tenhle sedí trošku líp. Tak, už jsme doma, možná slyšíte pračku. Já jsem si nakonec vzala vlastně tenhle v černé, ale našla jsem ještě 32. Takže jsem si ho vzala v 32. Ježíš, já mám špinavý zrcadlo, ho musím umýt, ale... No, takže konečně nějakou mám. Hele, nejsem z toho úplně nadšená, ale aspoň něco. Já půjdu trošku dál od té pračky, ať to tam neslyšíte. Tak, já jsem si sedla. Vypadám tak, jak vypadám, ale vidíte to, že mě, já si svážu vlasy a všude mě začnou vyrůstat nebo vylízat už ty podrůstky, což je zase na jednu stranu jako dobrý znamení. Každopádně, bundu jsem koupila za 1799 a bylo to hrozný, trávili jsme tam kolik, 3-4 hodiny v obchodě, na což já nejsem zvyklá. Proto já nakupuju online, protože já na to nemám nervy. To tady komentuješ. Ale bylo to strašný, protože já jsem si myslela, že mám jako, nebo myslím, jako teď mám normální velikost a je to strašný problém něco sehnat. Amčo, ty tady běháš? A je to strašný problém něco sehnat, protože mě teda psalo pár lidí, že si jako... že se cítí dobře v oversize věcech, ale nevím, mě oversize věci přijdou, že zbytečně přidávají na kilech, strašně to deformuje tu postavu a já popravdě jako jsem nechtěla hubnout proto, abych to potom jako zakryla, že jo, nebo chci vypadat jak ženská, nehledě na to, že měli teda krásnou bundu v midfly, ale sportovní a já teďka hodně nosím silonky a vysoký kozačky a to by se mě k tomu prostě nehodilo. Takže tak, no. Takže konečně mám. A já jdu udělat teda mrkvovou pomazánku, ať se najme. A Amča tady běhá s kuličkou. A jinak co ještě v obchodech? Co jsme viděli? Nic moc, že? Stavili jsme se vlastně v tom Tigru, už všude mají vánoční věci, už i moje šantovka byla vyzdobená vánočně. Každopádně já si moc ráda vyslechnu, jaký vy máte názor na dnešní módu. Já nevím, jestli už je to tím, že jsem stará, ale my, co jsme si byli třeba sednout na kafe, tak všude kolem nás chodili mladý slečny právě v oversize věcech. A já chápu, že je to trendy, ale já nevím, mě to... A teďka je móda jak za našich rodičů, na tom jsme se shodli s paní Kolumbovou, že prostě jak ženský, tak chlapi nosí takový ty velký, volný gatě. Já nevím, já tomu pořád nemůžu přijít na chuť, mně se jakoby nejvíc líbí prostě skinny jeany a věci, co vás jako obepnou a co vypadají trošku ženský. Ale mně to na ženských přijde strašně asexuální. Nevím, vidíte ten ocas za mnou? Samozřejmě, ale proti gustu žádný disputát, pokud vám se to líbí, tak si to noste jenom. Potom, když já se jako snažím najít normální věci, co mě by se líbily, tak ty ho nenajdete. A ono se spoustu lidí diví, proč jako objednávám třeba ze Shinu, nebo tak z té fast fashion. Ale tam mají ještě, mně přijde normální věci, tam já se ženu nějaký... třeba svetrový šaty k silonkám, nebo prostě takový ty zaměženský věci,
co už tady v obchodech prostě neseženete, nebo horko těžko. A já vám to ukážu ještě, když tak zítra vám udělám nějaký haul nebo něco, co jsem si objednala, přišlo mi pár věcí se Šínu a ještě jsem v Hauzu kupovala docela pěkný kabát. Tak to jsem vám ještě neukazovala, tak to vám zítra ukážu. A včera jsem ještě ze Šínu dělala další objednávku na nějaký šaty svetrový a nějaký bodíčka a tak k silonkám, takže to až přijde, tak vám to taky ukážu. Ale říkám, ono je to jako strašně těžký. Já bych si koupila v normálním obchodě, ale v normálním obchodě mně se prostě nelíbí ten styl nebo ta móda dnešní. A my jsme to právě že řešili, proč to nemůže být tak, že dobře. Část obchodu pojede podle trendu, to znamená oversize věci, ale část obchodu proč nemůže mít takový ty basic kousky, prostě normální, na co jsme zvyklí. My, teda to už starší generace, já nevím, já si přijdu strašně stará, když se podívám na ty dnešní holky a na tu dnešní módu. Samozřejmě to chápu, ale nic pro mě a já potom nenajdu věci, takže tak, no, tak aspoň teda nějakou bundu mám, říkám, v Mohitu jsem sehnala, ale dělala jsem vlastně i stories, nebo ne, reels jsem dělala, takže pokud chcete všechno vidět, tak to mám ještě na Instagramu, ale nějaký prostřihy jsem se synka snažila dělat ještě do vlogu. A já se omlouvám za to, jak dneska vypadám, ale mně se popravdě ani nechtělo malovat. Malovala jsem se celý týden kvůli práci, takže jsem si dneska chtěla dát takovej pohov od všeho. Tak jsme si pustili po dlouhé době něco na hraní. Paní Kolumbová stáhla Raymana, což je slušný návrat do dětství. Tak jdem na to. Bocanetu! Měla jsi jabko? Měla jsi jablíčko? Ano, měla jsi, že? Dostala jsi jako odškodný. No jo. A dej pac. Tak, pět. Yeah. Podívej, jak ukazuje tu kýtu. Tak, ano, podrbat. Yeah, pořádně. To je život, to je život. Mimi. Dej pět. Jak se to dívá? Tak, ahoj všichni, máme další den, ráno a já usedám k vaření, opět. Takže dneska udělám, jak jsem vám říkala, ty rajčata s tou fetou, s těma těstovinama a s kuřecím. Ježiši, Roxa se snaží dostat na postel. Takže já vám ukážu, jak na to, zase jsem to našla na Jim Beamu, ale to najdete víceméně všude, tady ten recept je teďka všude na Instagramu. Potřebujete 300 gramů rajčat, fetu, dáte to do pekáčku a necháte to, já nevím, jestli 20 minut v tom pekáčku, já se na to podívám a řeknu vám to a ukážu vám to. Ale že to máte jenom zakápnout olíváčem, osolit, opepřít, tečka. Takže jdeme na to. Tak, já tady mám hotovo, nakrájela jsem rajčátka na půlky, fetu mírně osolila a zakápla olivovým olejem a tohle dáme na 180 stupňů na 30 minut do trouby. Tak, mě už se dělá kuřecí, teď jdu udělat těstoviny, můžu jít žehlit a potom natáčet. Mám co dělat dneska. Tak, takže já jsem teďka smíchala maso s těstovinama. A jdu vytahovat ty rajčátka a uvidíme, jaký to bude, protože jsem toho dělala možná trošku víc, tak doufám, že těch rajčat bude dost. Tak jdem na to. Tak a teď to tady máme, takže podle všeho to prostě všechno dohromady rozkvedlat vidličkou. Ale já se teda bojím, že té omáčky mám málo na to, kolik je těstovin, takže já tam když tak přisypu ještě nějaký strouhaný sýr nebo něco do toho. Ať je toho trošku víc. Tak, omáčky bylo nakonec dost. Vím, že to nevypadá úplně vábně, ale zkoušela jsem to a moc dobrý. Já vím, že to nevypadalo úplně vábně, ale myslím si, že chuťově to je moc dobrý. Ještě když jsem tam přidala to kuřecí. Bez toho masa nevím, jestli by to nebylo moc silný. Každopádně, pokud nemáte rádi kozí a ovčí sýr, tak si myslím, že určitě, kdyby se tam dal nějaký taveňák nebo něco, tak by to taky nemuselo být špatný. Ale tím, že ta feta je ještě víceméně zjemněná těma rajčátkama, tak se to dá. Není to nic, jako že by vás to přebilo, ta chuť toho kozího sýra. Jenom teda ta jedna feta s těma rajčátkama byla úplně ideální velikost na celou porci těstovin. Tak pozor na to.
Tak já pro vás zrovna rendruju vlog. Tady mám pomocníčka Boxano. A jdu točit další video. Tak je 14. Ale já tady dělám podklady a půjdu už spát, protože ráno zase jedu směr Brno, ale jenom jsem vám tady chtěla ukázat Roxa je na hlídání u babičky a vždycky, když je Roxa mimo domov, tak z Amálky se stane takový mazlíček. Tak jsem se jenom chtěla pochlubit, jak jeho mám doma mazla. Tak, ahoj všichni, dneska máme kolikátýho? 21. A my jsme si s mámkou vyrazili do města. Dneska jsme zase v Šantovce, nebo půjdeme se projít i na vánoční trhy. A udělali jsme si dneska takovou dámskou jízdu. Zrovna jsme byli na snídani a na kávičce. A jdeme si tady projít obchody, tak vám to zase ukážu. Minule jsme tady řešili bundy. Dneska se podíváme na dekorace. Tak a začínáme v Indekoru. Koukej. Pěkný, že? Právě, že teď začne advent. Tak už jsem chtěla koupit, že budu dělat zase adventní věnec doma, z čehož vám taky natočím video nebo nějaký vlog z kecání, takže se chci podívat, jestli tady nebudou mít něco, co bych mohla koupit právě na ten věnec. Tak, bingo. Koukej, mi tam vypadalo dobře, že? Něco takového. Tak, co na ten věnec vyberem? Ježiš, podívej. Taky pěkný, že? Tak jsme se dívali do Poten and Panen a koukejte, já to mám teda v rodině, já to mám po mamce, že mami, my jsme uchylové na takovou jako krásnou keramiku. A co se týká toho prostírání, ježiši, no to my můžeme, krása. A mimochodem tady to jsou teprve pravý Vánoce, to je nádherný. Ale taky si samozřejmě zaplatíte, že? Ale já jsem se dívala, že i tady ty jako velký misi a tady toto jsou. Vypadá strašně super. Tak, jsme na Dolním náměstí. Tady už mají otevřených pár stánků. Tak se jdem kouknout, co tam mají. Tady mají takovýhle betlémek, hovězí dobroty. No a punč máme zavřené, mami. Sakra. Pro ten jsme zrovna přijeli. Možná dál. Nahřívací polštářky. Hele, já jsem teďka viděla, že mají deky normálně s nahřevem. No. Že v sobě mají nějaké jako tělisko, topny. A pak zhoříš. No právě. Domácí sirupy a čaje. Tady by mohly být i pečeny nějaký. Protože já teďka ujíždím na pečených čajích. No každopádně mi šlo o to, že bych se podívala na ty nahřívací deky, že mě pořád zima, že? Ale právě já jsem říkala, aby to tam někde nelupilo, abych nezhořela. Tak jsme na Horním náměstí, tak to tady obejdeme. Aha, klobásky. Kdy se vůbec budou dělat domácí? No v zimě právě, že já jsem to říkala teďka, právě že paní Kolombová někde zkoušela a říkala, že strašně vynikající. Říkám, no tak to jsem měl domácí. Tak, tady máme stromeček, letos je teda docela malinký a dole ho nemají teda vůbec nazdobený, že? Ale jo, už tady hrajou koledy, už úplně vánoční nálada dýchá. Tak jdem se podívat na věnce, já teda budu dělat, ale já jsem na to nakoupila všechny ty ozdoby. A ještě mi chybí ten věnec samotný, ale za kolik tady takhle jsou? Ty jsou... Jo, za 385 a já jsem jenom za ty ozdoby na ten věnec dala 600, takže to se vyplatí už koupit přímo hotový věnec, než si to dělat sám, ale zase já z toho mám radost. No. Tohle, jestli si pamatuješ, to jsem přece mývala doma, že se zalívalo, ne? A že z toho rostla tráva. Jo. A taky vrazem ten. Tak a něco si přeji. Tak. Tak jsem rok se koupila čepičku na Vánoce, aby nebyla zima, aby neprochladla, protože teď má často problém s tím, že je nachlazená. Ale nevypadá z toho. Nevypadá z toho moc nadšeně. Jsi v depresí? Roxo? Není.